vám. Co vám chci ukázat? Já vás zdravím novýho videa. A v tuhle chvíli vám chci ukázat, co jsem si pořídila novýho do bytu jak dekorace. Nic tady tahám, není vůbec věc do bytu, ale je to tady ta beauty case. Chtěla, že žádnou pořádnou nemám. Tak konečně mám nějakou. Pořídila jsem si tuhletu v Sinsay, myslím si, že stála. To bylo 100 Kč, je docela prostorná takhle. A hlavně je průhledná, což je skvělý, to jsem potřebovala. Asi bych jako preferovala nějakou pastelovou barvu, ale nedašla jsem nic, co by úplně vyhovovalo mým představám. Takže aspoň černozlatá, to je taky jako mě oblíbená kombinace. Hlavně je prostorná, vyjde se tam i lak na vlasy a všechno mi je... Což v pohodě. Byla jsem v Primarku a objevila jsem tam tady ten nádherný košíček fialový. Měli ho tam i, myslím, růžový nebo modrý. Myslím, že no, ve více barvách. A nakonec jsem vybrala tady ten fialový, protože byl i nejméně jako poničený. A on je takový jako lehce zlomený, takhle dole. A všechny tam byly jako zlomený. Tam viděla, jak se mi strašně líbil, ale přemýšlela jsem jako na co ho využiju. A pak mi napadlo, že vlastně ho můžu využít na hračky pro pejsky, protože teďko ten nynější košík, který mám, tak je strašně malinkatej a pořádně se tam nic nevejde do toho košíku, tak ho nahradím tady tím a je strašně roztomilý, že se tam bude krásně i hodit a prostě z toho prostorovala. V Primarku jsem objevila i tady ty úchytky, měly je ve slevě za 55 Kč, vypadají takhle. Doufám, že to pak bude vypadat dobře, ty potom spolu namontujeme. Pak byl daný v Pepku a protože je to Itál, mu strašně chybí jednorázový nádobí. Ty části, kde on vyrůstal, kde žil, tak používají strašně moc jednorázový nádobí. A za poslední dobu aspoň z plastových přesedlili na papírový, ale i tak mně to přijde strašně zbytečný, ale tak Danny, když si něco usmyslí, tak to tak prostě bude. Takže si v Pepku nakoupil malinký papírový kelímky na kafíčko. A jsou taky barevný. V Pepku jsem si pořídila i další skleničky, které už jste u mě mohli vidět. Jsem je kupovala jak tady v té nízké verzi, tak i v té vysoké tumblery. Chtěla jsem vzít i ty vysoké, ale neviděla jsem je tam. Takže když na ně narazím, tak vemu i druhý balení těch vysokých, ale zatím teda aspoň takhle tyhle ty nízký. Jsem byla v Tigeru po hodně dlouhé době. Objevila jsem tam krásné věci. Třeba tady ten košíček. Skládací do auta, na nákup, prostě na cokoliv. Tada! Chci se vyjadřovat k tomu. Moje dvě oblíbené barvičky. Nemám na ně žádný stojánek, ale já to vymyslím a viděla jsem na Pinterestu DIY, co dělat takhle s takhle rovnýma svíčkama. Jak je jako různě zakroutit a vypadalo to strašně hezky, takže přemýšlím, že bychom se tady v tom videu spolu udělali i takovýhle menší DIY, tak vidíme, jak to stihnem. Málem jsem zapomněla, že jsem si teď v Pepku kupovala i tady tu věc, kterou nevím, jak se jmenuje, ale prostě nádoba na limonádu třeba. Napište mi dolů do komentáře, prosím, jak se to odborně nazývá, protože vůbec si nedokážu vzpomenout na to slovo. Toho dneska ve videu mohli vidět, jak jsem takhle dělala tady tu výbornou limonádku, jenom s citronem a s mátou a studenou vodou. Ale dá se tam dát prakticky cokoliv. Prodává se zvlášť ten stojánek a tady ta nádoba. Ale dohromady to stálo okolo 200-300, ne moc, byl to docela dost levný. Ale ta fontánka je taková, nevím, možná jsme to utáhli moc s dědem, ale moc neteče jako rychle. Svíčky. Jsem strašně zvědavá, jak to dopadne, protože podle Pinterestu a YouTube videí, co jsem koukala, tak je to docela jednoduchý, ale většinou, co vypadá jednoduše, tak jednoduchý není. A do váze jsem si odtočila hodně, hodně horkou vodu. Ne úplně vařící, ale měla by být hodně teplá, aby ten vosk změknul. A teď to jdu teda ponořit svíčky. A teď mi nezbývá nic jiného, než chvilku počkat. Zhruba 10 minut. No, uplynulo asi 10 minut. A koukala jsem, že ty svíčky už jsou celý takový jako... Tak můžeme zkusit
je teda vymodelová. A já jsem viděla takový uzlík, tak to zkusím. Jde to fakt hezky. Zkusíme jiný uzlíček. Není to úplně to, co jsem původně chtěla, ale možná se mi to takhle líbí ještě malinko víc. Stojí to víceméně krásně rovně a mám teďko chuť udělat si ještě dalších 10 takových svíček, takže mám takový pocit, že dělám další nákup v Tigeru a udělám si další svíčky. Tak jsem je chtěla postavit na místečko a oni mě spadly a rozlomily se. Ach jo, co teď s tím? Konečně čas vytáhnout tady ten dáreček vánoční. Já ani nevím vlastně, jestli jsem vám o něm říkala, ale to dáreček, který mi dal Dani. Tebe a pro mě, ale hlavně pro mě. A je to... Je to lístek na Maneskin, nebo respektive dva samozřejmě pro mě a pro něj. A hrozně se těším, už je to dneska. 5 měsíců jsem na tebe čekala a 4 už. Tohle je outfit číslo 1. Vůbec se s tím nejsem jistá. Hlavně mám moc odhalené tělo a mě to trochu vadí. Nejsem na to úplně zvyklá. Vůbec nevím, co si mám vzít na sebe, takže mi když tak, no vlastně mi neporadíte, protože až vidíte tohle video, tak už bude dávno po koncertě. Ale můžete mi napsat dolů váš názor. Outfit číslo 2. Upřímně vůbec nevím, co si mám vzít za boty, protože nemám žádné rokové boty. A tyhle jsou jako zajímavý aspoň, no. A budeme sedět, i když no, sedět na koncertu Maneskin, no nevím. Tohle už je takový víc jako... V italštině mě napadá slovo sobrio, ale v češtině mě nenapadá nic jako... Není to tak zajímavý, no. Ty růžový kolhoty byly takový nápadnější. Outfit číslo 3 a asi teda vítěznej. Cítím se v něm nejlíp. Není to teda outfit, který by mohl vyhrát cenu nejzajímavější outfit roku, ale cítím se v něm fakt jako asi nejlíp. Je to takový jako nejvíc můj styl. A akorát si teda ještě vezmu něco nahoru, asi tu bundu s tím chlupem. A nějakou kabelku do ruky. A teď si jdu něco udělat s vlasama, jenom, no chtěla bych to možná takhle nějak, jenom to možná nějaký copánek si tam dám nebo něco a udělám si, chtěla bych asi možná linky nějaký abstrakt nebo něco takového, něco zajímavějšího. Tady vykouzl. Tak make-up i vlasy mám už hotový, dělala jsem si takové, nevím, jestli vidět srdíčko, tady to se mi možná povedlo trošičku líp. Trošku na styl mojí ségry, trochu jsem se po ní opičila a udělala jsem si i její oblíbený účes. Inspirace mojí mladší ségrou. Je to takový dva bubánky, tady ten se mi možná povedl líp než tady ten. To je ten jakový níž, nechápu proč. A tady to vypadá takhle, dala jsem tam takový červený skřipečky. Mezitím šel Dani ještě s pejskama a no, vyrážíme. Dneska je pondělí a já jsem právě dotočila haul, který jste už mohli vidět. Myslím si, že ho vydám určitě dřív než tady ten vlog. A teď vám ukážu takový trošku zákulisí, takovou backstage, malinkatou
když natáčím haul. V podstatě pak mám takhle bordel úplně všude a to se snažím to postupně, co točím, uklízet, aby toho potom právě nebylo moc, ale musela jsem si udělat tady takový setup, takže jsem dala na stranu stůl a vždycky doufám, že když takhle natáčím a musím hejbat s nábytkem, tak do toho nepřijde Dani, protože mu jde kouř z uší, když to vidí. Tady mám vlastně všechno takhle připravený. No a tady už mám takhle věci, které ještě potřebuju zaklidit, co jsem ještě nestihla. Jo, tak to mě teďko čeká. Tak to bylo rychlý a už mám teda hotovo. Tak pojď sem, pojď. No pojď se ukázat taky, no jo. Kublíšky moje malý. No jo. To jsou drstičky malý. No a chtěla jsem říct ještě ohledně včerejška. Byli jsme na koncertě Maneskin a bylo to neskutečně boží. Pak ta atmosféra tam byla nepopsatelná. Bylo to strašně intenzivní a užil si to i Dani a to moc jako na takovýhle věci není. Vůbec třeba netancuje, nemá rád hlasitou hudbu, ale tam bylo vidět, že si to i fakt jako užívá. Není to úplně jeho žánr, takže jsem se docela dost divila, že se to takhle moc užívá, jenomže Maneskin prostě je dokonalý, jsou boží, udělali skvělou show. A se těším na nějaký další koncert. Takže jsme se ještě rozhodli, že pojedeme do Kostelace znova na nákup, protože mám strašnou chuť na předrátu. Moglie, de. Ah, sei qua, lo sapevo che eri qua vicino al Perciazzurra, e qui vicino alla cedrata, eh? Il profumo? Allora, devo assaggiare? Sì. Mettimelo nel bicchiere. Buono. Sì? Mm-hmm. Sì. No my klasicky nemůžeme vydržet, takže si dáváme páreček a... Klementína. Je to dobrý. Co bylo vidět na videu? No, než se budu dávat, jo? Felča Azura a Vyváž, ta nejvonivější, která existuje. Dneska jsem vzala Ambra a Vanilka, myslím, vůně a objevila jsem tam Melmil. Ten jsme si kupovali občas v Itálii. Stál 1 euro, tady stojí skoro 4 eura. Přepočtu teda stojí jak okolo stovky, ale je to litrová lahev a pak vonivý sprchový gel v Čechách prostě jako normálně nemá. Takže jsem ho tam musela vzít. A koupila jsem si zase, jak se to říká, česky kandidžíla. Kandidžína. Žírovina. Jena na oblečení. Objevila jsem tam nejchutnější bonbonky želé. Big Fruit se to jmenuje, je to strašně, strašně dobrý. To nejdůležitější, pro co jsem tam jako jela původně, čedráta a dneska jsme vzali tady tu od Tassoli, což je ta nejlepší stačka, jestli si pamatujete. V minulém blogu jsem o tom mluvila, že Dani říkal, že tahle je ta jedna z nejlepších čedrát, cedrových limonád. Tak dneska jsme vzali tu na ochutnávku, je teda ve skladěných lahvičkách. Dokonce jsme dostali lahev vína Frizzante a pořídili jsme si melončelo. Protože minulé jsme kupovali pistáciové, byl výborný, ale ten tam teďko neměli, tak ochutnáme novou příchuť, my, kteří nějak extra nepijeme alkohol. Stavovala jsem se i v Albertu a tam jsem objevila cinnamony z churros. To jsem zvědavá. Sýr,
Balkánský syr. Tak, ty zase kortelaci. Mozzarella z bufaly. Z buvolího mlíka. Další frarielli, protože dneska večer budeme mít salsiče frarielli. Salsiču bych měla mít někde tady. Salsiča, to je tady. Pomerančový džus. Červených pomerančů. Vodypárky, jedné jsou... Ne, vzal si všechny formáčo. Tak všechny jsou sírový. Sírový párečky, budy. Saltimbocca, tohle to jsou takový chlebíčky. Takový placatý, jak můžete vidět, který jsou z kynutýho těsta a jsou strašně dobrý a v podstatě se buď to můžou opíct taky na kontaktním grilu nebo na klasickém grilu a naplnit čímkoliv. V podstatě můžete tam dát třeba i ty frarielli, nakraje tam salsíču nebo tam můžete dát šunku, sýr, pak úplně cokoliv podle chuti. Ponzis! A nejsou to bramborky, jak jsem říkala minule, ale jsou to takový sírový tyčinky, neforemný, nevím to úplně, jaký hadíky, červíky, a je to strašně dávě, to je strašně dobrý, to je fakt výborný. Ten jeho plazmon, tak jsem se nakonec vzal. Adulti, pardon. Co? Per grandi sono. Jo, biscotto dei grandi. Plazmon je sušenka pro malý miminka, dává se to jako, my klasicky dáváme piškutky s mlíkem, tak Italové dávají plazmon s mlíkem, ale tady je napsaný plazmon pro velký, takže Denis si to koupil, protože je velký samozřejmě. A já jsem si koupila ke snídaní kornety a značky Mizura a tyhle jsem ještě nikdy neochutnala ani v Itálii, takže jsem zvědavá, jak budou chutná. Měla by to být nějaký cereální croissanty s ovocem. Bez cukru. Bez cukru. Bez cukru. To potřebuji, že jsem tlusťoch. A to je konec, přátelé. Konec. Teď to jdu zaklidit. Pojďme, tak čeré, pojďme. Ne, nebude, ne. Chce se koukat na Benvenuto in Sud. Já jsem ten film viděla asi tak 150 tisíc osmkrát, ale furt mě prostě baví a strašně se u něj smějeme. Ten už tady připravuje salsiče a já jdu ohřát frarielli. Salsiče frarielli. Salsiče frarielli. Ano. Něm. Andiamo a Napoli stasera. Jo, napolský jídlo. Mezi tě trošku ohřívám ty frarielli, aby jsme měli krásně teplý, co se nám dělá.